1. června, červené zábradlí a naše oblíbená krásná tramvajová smyčka Dlabačov. Dneska tady nejsme náhodou, protože už za necelý měsíc tahle smyčka oslaví své 75. narozeniny. A my tady jako vždy budeme s ní. Takže na tuhle akci vás srdečně zvu, odkaz v popisku videa nebo na metrobus.cz/Dlabačov a my se zatím vrhneme na expres. Začneme třeba velkolepou zprávou o tramvajích. Praha totiž minulý víkend otevřela novou tramvajovou trať. Po roce výstavby se totiž veřejnosti otevřel celkem 1,7 km dlouhý úsek trati ze smyčky Levského přes tři nové zastávky Hasičská stanice Modřany, Observatoř Libuš a sídliště Libuš do v pořadí 4. úvraťové konečné Libuš. Prodloužena se byla linka 17, ovšem jen každým druhým spojem, díky čemuž není v pracovní dny téměř možné dojet z Libuše na vozovnu Kobylisy bez přestupu. Drtivá většina těchto spojů totiž končí již u metra Kobylisy. Všechny spoje na novém úseku jsou pak zajišťovány výhradně obousměrnými tramvajemi typu KT, o čemž jste se ostatně mohli přesvědčit už v úterním videu, které jsme s otevření trati natočili. Od malé železnice k velké železnici byla zveřejněna nová studie pro železniční spojení Prahy s Libercem. Studie neřešila zrychlení z Prahy do Mladé Boleslavy, to už pokrývají plány na Všejanskou a Bezděčínskou spojku. Trasa trati vede z Mladé Boleslavy do Turnova z velké části ve stávající stopě, kde má dojít ke zrychlení v některých úsecích na 200 km v hodině. Ke zdvoukolenění pak dojde mezi Mladou Boleslaví a Bakovem nad Jizerou a mezi Mnichovým Hradištěm a Příšovicemi. V úseku Depř a Bakov nad Jizerou je z důvodu zdvoukolenění navržena úplná přeložka trati do nové stopy. A od velké železnice k ještě větší železnici. Toužili jste někdy po cestě do Švýcarska za velehorami a železnicí nejvyšší kvality, ale vaše peněženka zela prázdnotou? Pak je tu pro vás od 11. června levnější varianta. Na spojích Eurocity 104 a 105 Porta Moravica, které spojují Štýrský Hradec a Přemysl, nově začnou jezdit místo prvotřídních kupéčkových vozů od Rakouských drah nové velkoprostorové panoramatické vozy od Švýcarských drah. V Česku tyto spoje zastavují v Břeclavi, Hodoníně, Starém Městě, Otrokovicích, Přerově, Hranicích na Moravě, Ostravě a Bohumíně. Projížďka z Břeclavi do Bohumína pro dospělého stojí 451 korun. Služba sdílených elektrických skútrů B-Rider, kterou v Praze už 4 roky experimentálně provozovala Škoda, včera kompletně ukončila provoz. Tvrdí, že nenašli dostatek financí na další rozšiřování. Ode dneška jsou skútry z ulic stahovány a provozovatel je plánuje přeprodat jiné firmě, která by je mohla provozovat. ČSAD Střední Čechy, která minulý rok neuspěla v soutěži o provozování regionální dopravy na Brandýsku, nakonec stejně na tomto území zůstává. Levnější OAD Kolín bylo totiž zpětně ze soutěže vyloučeno, údajně pro formální nedostatky. Přijde vám to podezřelé? Nám též. A korupce podruhé. Ministr dopravy Kupka ruší Úřad pro přístup k dopravní infrastruktuře. Stalo se tak i hned po situaci, kdy jeho vedoucí Pavel Kodym zaslal do Bruselu dotaz, zda se stát nedopouští nezákonné podpory českých drah. Podezřelá souvislost? Za nás ano. Korupce po třetí? No, korupce nikoli. Kupčení s voliči nicméně ano. V Polsku plánují od léta zrušit zpoplatnění všech státních dálnic a časem případně i vyvlastnit dálnice soukromé. Argumentují zlepšením mobility obyvatelstva. Těšíte se na nové Regiofoxy od PESY pro české dráhy? Nebo nové dvoupodlažní KISY od Stadleru pro slovenské dráhy? Tak nejen to se veřejnosti ukáže od 5. do 7. června na Rail Business Day, který se koná v ostravském Trojhalí Karolína. Jednodenní vstupné pro veřejnost stojí 150 korun, přičemž děti, studenti a ZTP neplatí nic. V tomto období je výluková činnost poměrně utlubena. U tramvají nám přetrvává jen výluka na chodkových sedech. V sobotu však končí dlouhodobá uzávěra trati přes Krejcárek. Většina linek se tak vrátí do svých pravidelných tras. Slovo většina zde však zdůrazněme, neboť z důvodu nedostatku obousměrných tramvají bude do odvolání linka 19 odkloněna na depo Hostivař a na Lehovec ji nahradí 7. Na konci je mi ctí vás pozvat na 2 dopravní akce. Je to jednak jízda motorákem v sobotu 17. června do Turnova na oslavu 50 let motorových vozů 810 a druhak na 75. narozeniny smyčky Dlabačov, které tady oslaví Metrobus v neděli 25. června. Odkazy na obě akce naleznete v popisku videa a my se na vás mezi tím budeme těšit
u úterních videí a u dalšího Expressu za 14 dní. Ahoj!